Dobrý den, ukažme si, jak naplnit obsah textového elementu za pomocí proměnných. Představme si, že nás Mergádův audit informoval o tom, že velké množství položek nemá vyplněno textový popis zboží uvedený v elementu description. Toto by bylo vhodné vyplnit přímo na e-shopu, nicméně máme možnost v Mergádu udělat rychlou opravu a následně texty doplnit právě na e-shopu. Vytvoříme pravidlo. Pojmenujeme si jej tak, aby se nám s ním dobře pracovalo. Vybereme zboží dle pohledu vytvořeného v části produkty a přepíšeme požadovaný element. Jako nový obsah elementu můžeme zvolit jednak textové řetězce, jednak můžeme doplnit proměnné, které doplní vždy obsah patřičný pro tu konkrétní položku. V našem případě vybereme například název, ale mohli bychom pracovat se všemi ostatními elementy a proměnými. Tento text je pouze ilustrační, jistě vymyslíte lepší. Nyní dejme aplikovat pravidla, abychom mohli zkontrolovat výsledek své práce. A podívejme se na zboží, kterého se tato úprava týkala. A vidím, že v textovém popisu description už je vybírejte název zboží a pokračuje text tak, jak jsem ho zadával. Čili vidíte, že tato část byla vležena z produktu, respektive z elementu produkt, tak, jak je tady uveden. Kdybychom měli stovky položek zboží, pro každou zvlášť bude provedena tato změna přesně podle vlastností té konkrétní položky. Obdobným způsobem lze upravovat i další elementy.